Vítám vás u dalšího videa. Teď tady máme takovou malou sérii videí od lidí z Heše nebo z Fiveu. A mě docela baví koukat na ty cizí replay, protože je takový, takový zajímavý kontrast. Já jsem spíš známý tím, že mám konzistentní bitvy, nikoli jednorázové jednorázový fantastický výsadky. A je pro mě vždycky zajímavý koukat na to, jak se ty lidi rozhodovali v bitvě, že toho výsadku dosáhli oproti tomu, jak bych se rozhodoval já. No a tohle to, to byla je jedna z těla těch bitev. Je to replay od Tomáše s kranem na Overlordu. Ještě než začneme, tak se bych se kouknul na to jeho vybavení, protože si myslím, že je to docela zajímavý na kranovi. Takže Venta, VOMK a Stabík, všechno růžový. Já osobně nemám VOMko, mám HP, jsou současně i zastánci ...turba Ale myslím si, že tohleto je jeden z těch asi tří nejlepších setupů na krana Chci upozornit na to, že z nějakého důvodu nejde v tomhle replay, jenom v tomhle replay zvuk motoru, takže bohužel to máme bez krásného brumového zvuku pozadí, ale Uh, budeme si ho muset poradit i bez toho takže kam to máš vlastně jede uh, hra je to hodně podobným stylem jako já uh, já osobně jezdím téměř vždy takhle nahoru ne až úplně nahoru, já jezdím spíš jakoby sem ale uh, chápu merit týhle pozice samozřejmě krán Monster Stroj uh, asi jeden z nejlepších stromových strojů který může bejt Uh, za mě tady Tomáš uh, Nevím jestli jsi s někým psal Nebo uh, byl jiný dáva bacha Když nabíjel Za <laughs> uh, možná trochu zbytečná rána uh, Kdyby tady hrál ten on víc Tak by ji asi nedostal Druhý klip Zase dvě rány uh, Na to si ukrana musíte docela zvyknout, myslím si, že tak průměr bude max 23 rány na klip, přece jenom to dělo není úplně nejspolehlivější a ta pene taky ne. Máte 310, myslím, na, na hitu, 300 rovnejch a 252 na apc Já osobně vozím trochu víc apc Uf, uf, smula, špatná rana, od Tomáše všechno to bylo v depresi. Kdyby o kousíček couvnul, ještě tak tu ránu má. Stane se některým víc než jiným. Takže si myslím, že takhle ještě jedna na začátku se vůbec nic nestalo. Takže 2K damage, jak jsem říkal, Kran je super, asi jeden z těch nejsilnějších stromových tanků. Strašně dobře je to vidět v rankerech, kdy když hrajete 10v10, eh, obzvlášť když nejsou artiny, eh, což v rankerech nejsou, stejně jako v této bitvě, tak ten Kran je super. Eh, myslím si, že největší konkurence tomu je VZ -ko. A. Eh, uh, Další. Smolna z Děla Krana. Eh, největší konkurence je tomu VZ, -ko, co do kvality, eh, obzvlášť třeba v těch rankerech. Ale částečně i na randu. Musím říct, moc jsem nesouhlasil s tím kolem na střílet hity. S tím, když takhle výjížděl na boky těm tankům, myslím si, že na tu 277 tam ten hit na bok není úplně stoprocentní. Ale samozřejmě, když máte pak ten tank takhle zpředem, tak je to ideál. Skoro 4 -5. Uh, furt je ta bitva dost rovnaná. a Tomáš je na 3k bohužel pro něj má tři tanky na, na pláži dobrý pro něj, <laughs> soupeřích tam má taky randa uh, ale uh, v podstatě nekompletně vyhráli uh, tu devítkovou a nulkovou lineu a kompletně tady ztratili lineu čtyřkovou. nádherný rány tohle jsou nádherný rány e, pro ty kdo nerozumí tomu co se děje e, tak díky kalibru e, toho děla na kranovi 120 e, tak můžete, máte overmatch na motor 277 který má tím pádem pod 40mm nominálního pancíře když nezávisle nad jakým úhlem ho trefíte tak je to Penetrace. Nádherný rány. Eh, hodně lidí by to nenapadlo, takže moc pěkný rány. Tak. Nepíkujte, dokud nejste nabitý. Bohužel po bitvě je samozřejmě každý generálem. Ale teď jenom jako logika věci, bacha na 277. Samozřejmě, tohle jsou trady, celý klip za tím pádem dvě rány. Uh To byla dost šílená rana, aby byl přímný. Ne? Pesy nejsem jistý, kudy šla skrz. Uh, Tomáš za to samozřejmě potrestá. Úplně stejným způsobem, jak ho potrestal předtím. A to přes ten krásně viditelný, snadno zamířitelný engine deck. Takže dobrý kill na 27. Smula, tady prostě dostal minimálně jedna rána byla e, zbytečná. Pravděpodobně od toho Mouze byla zbytečnější, než od té 277, ta 277 měla masivní štěstí, že to vůbec trefila. Jo, ale ta rána od Mouse e, byla zbytečná. Navíc asi bylo možný, chápu, že to asi nechtěl riskovat, to píknou víc nahoře, aby opravdu izoloval ty souboje, ale chápu, e, proč to nechtěl. Právě kvůli Favu a tomu Leopardovi. Takže šestka, já bych měl být ty PCR u pět. Že pravděpodobně budete snajpit, střílet na boky tanků, je tady hodně modelů. Vychází mu to ale, dávat dvě rány do páva, nedobíl bych, vyjel bych si tady na tuto hranu a pustil bych to 705. Ačku, samozřejmě, když dobije, ono to jako, ten damage v podstatě jako vůbec neujíždí. E, takže je to víceméně jedno. E, ale Uh, já bych to udělal spíš takhle. Otázka. Kdyby dopnul Leoparda předtím, tak teď může dopnout 705 na ten další klip. Něco pro zamyšlení. Takže, uh, zopeři chyby, dva tanky na spot, no a kde jinde by byly? Opalujou se na pláži, opalujou se na pláži, dobrá volba cílů, určitě bych střílel střevorači než uh, hobnocuce v holdownu jedna rána druhá rána a dělokrana to bylo hrozně jenom špatný RNG uh, takže máme tu ještě další klip uh, tentokrát už APCRka další nevýhoda toho, že stříte, jako hodně lidí střílí uh, od začátku ty hity U těch teda mějte víc uh, A nebo. Nebo je nestřílejte celou dobu, tady, tady budeme mít masivní štěstí, na tohle se fakt s dělem krána nemůžete spolehnout No a se pak otočí, to už uh, líp nešlo udělat Trošku záhadná rána, myslím si že spíš misklik než cokoliv jiného. Uh. No ale to je nevýhoda toho, když střílíte jako celou dobu hítě, kdybyste ji jako nepotřebovali Protože potom uh, vám chybí na takovýhle situace. Navíc ve světě, kde je intuice, eh, tak úplně nemáte eh, důvod tam jako předbíjet tý, ty eh, Je lepší si je když tak přepnout. Eh, to Kongo to bude přebíjet pff, třeba 3-4 sekundy. Ta Kongo, ten krán. Ty 3-4 sekundy, takže to si myslím, že ve většině případů jste schopný počkat anebo odhadnout. Jinak samozřejmě eh, důvod, proč kritizuju všech docela dost věcí, je kvůli tomu, jak dobrý ten replay je. Eh, Samozřejmě uh, replay je obecně velice kvalitní a na velice vysoký úrovni, tudíž těch pár detailů, co tam je, se musí vypíchnout pro uh, budoucí celkové zlepšení ještě ve výkonech. Takže 9K bez debat drtí můj rekord uh, 9200 damage 1531 basex, uh, krásný číslo na desítku, 6 e, kg e, sniper, což v Kranovi je teda klobouček, e, velká ráže a top gun. E, myslím si, že dost dominantní výkony, jinak jako zasmíjeme se Mouzovi, well e, O co žádný jako vyloženě standout výkony nebyly, e, hodně dobrá, man, hodně dobrá u Tomáše Manta a Maus, no a samozřejmě on potahal ten zbytek. V podstatě až na ten pík, na toho Mauser 277, si myslím, že tam rožně byly jenom nějaký detaily. Možná nemusel dostat na začátku od tý 277, 27, kdyby hrál aktivně, přestože nabí, A jinak nádherný, fakt nemůžu vyjádřit, jak nádherný rány to bude na tu 277, to je vložně v znalosti tanku, takže krásná práce. A samozřejmě, pak když už získáte ten vršek, tak trošičku si nafarmit na závěr na tu pláž nikomu neuškodí. Takže to bylo pro dnešek všechno, koukli jsme se na tenhle poměrně zajímavý replay a uvidíme se u dalšího videa.